Ahoj děti, podíváme se na stranu 5, plný kruh, cvičení 1. Přečteme zadání, napiš a spočítej. Takže zde máme příklady na sčítání, na odčítání, které máme obsat a vypočítat. 3 a 2, 3 plus 2, 3 plus 2. Nemusím připomínat ořezanou tušku, držení ve třech prstech a správné sezení. Nemusím. To je v pořádku. Tak, víte to někdo z paměti už? Tak víc sledek napište, ale kdo by si nebyl jistý, tak si třeba pomozte kolečky. Tři, prázdná kolečka a k tomu přimalujte dvě plná kolečka. Dohromady tři a dvě rovná se pět. Další příklady na sčítání zvládnete sami. Příklady na odčítání 5 bez dvou, 5 minus 2. Opíšeme příklad. Maximálně čísla vysoká k druhé pomocné lince. Rovná se, kdo ví z paměti, píše z paměti. To je, to je to nejsprávnější. Kdo si není jistý, napíše si třeba kolečka. 5, a přišel bez a dvě nám škrtnul. Pět bez dvou rovná se tři. Tak. Hezky napsat, správně vypočítat, pustit se do práce.